Přátelé, zdravím vás ze Zábělic, z naší zahrady, kde si děláme ty hezké grilovací nápady. Takhle bych to přímo řekl. A dneska šáhneme na vepřový filé panenku, kterou si dochutíme tak, že bude na kari a budeme k tomu dělat ananas jako v Brazílii, jo? Tak se ničeho nebojte a jdeme na to. Takže samozřejmě panenku nejdřív zbavíme blány a vlastně očistíme. Teďka nakrájíme na takový motýle. To znamená naříznu, nedořežu, říznu. Jo, takovýhle pěkný tři kusy. Někdo říká motýly, někdo říká motýle. A je jenom na vás, jak to budeme dál slyšet. No a lehce poplácáme. Nebudeme do toho bušit úplně. Osolíme. Trošku kari. Jo, každý kari je taky jiný, jo? To znamená opatrně s tím. Trošku opepříme. A jsme připraveni to dát na grill, jo? Tam to půjde ani svá, jo? Žádný dlouhý zdržování, sprutka z jedné strany, pak na stranu nechat dojít, aby to bylo šťavnatý. Maso máme připravený a teďka teda ananas, jo? K masu to dostanete hlavně v Brazílii. Máte ananas. Uříznete tu špičku. A teď tady prodávají takovýhle tuhle zajímavou věc, než jsem si to naučil, to trvalo. Ale mám to. Vy to samozřejmě můžete ořezat a pak vlastně, jak jsou ty trny, tak je vyřezávat. Jo? To je taky druhá varianta. Ale tahle ta varianta je taková, že vy vlastně přitlačíte a zatočíte. Chytnete ananas a jedeme. Tlačíte pořád, jinak byste měli hubený ty kola. Až dojedete na dno. Jo, tu šťávu samozřejmě můžete si někam odlejt. A už cítím pomalu prkínko a dál už to nejde. A teďka normálně vytáhnete. Jo, a máte vlastně ananas tady. Tohle to můžete použít jako dekoraci. A opravdový fajčmekři, ty si do toho nalejou půl litru vodky a můžou se v tom celý den koupat. Jo, ale podívejte se, jak krásně to vypadá. A teďka, co teď, že jo? Takhle se to zmáčkne, tady se to vytáhne. A vlastně takhle to vyklopíte. Tadyhle ten zase vytlačíte normálně takhle rukou a jdete na další ananas. No a teďka dochází k tomu nejkrásnějšímu, dáme to na grill. Tam již mám brambory, vlastně jsou vařený ve slupce, zabalil jsem je do alobalu, nechám je tady pěkně hezky opejkat, potom si z nich uděláme si tvarohovou, bylinkovou vlastně pomazánku, dáme to dovnitř. Tak a jdeme na s tím masem. No, to nemusíme ani přiklopovat, takhle pěkně se nám to tady bude dělat. No a teďka, ten ananas samozřejmě máme jakoby v takové pružině, tak si ho musíme ještě přikrájet. A dáme taky na grill. Ten ananas potom ke konci ještě, přátelé, pomažu, tady mám takovou tu, všichni máte doma,
sweet chili sauce sladkou chili omáčkou, jo? Tak to takhle necháme bejt. No a teďka, když vidíte tu šťávu, když vám jde nahoru, no tak to otočíte. Jo? A dáme to dojít někam, kde už není takovej žár jako tady. To je přesně ono. Tak. A na nás otočíme. Jak jsem říkal, potřeme tou chili omáčkou. To se vám trošku připálí, to je v podstatě úplně normální. Ale ten ananas dělejte vlastně rychle. Pak je to úžasný. Tak, jdeme na ten blinkový tvaroh. Tak tady mám měkký tvaroh, polotučný, tučný. Jak se cítíte? To je čistě na vás. Teďka nakrájíme najemno jarní cibulku. Tak, pěkně jarní cibulku. Přidáme k tvarohu. Přidáme zakysanou smetanu. Osolíme pořádně, protože vlastně ta brambora není slaná. A ono to chutná, když je to opravdu pořádně osolené. Opepříme. A promícháme. A máme vlastně tvaroh s jarní cibulkou, kterou dáme do těch brambor. A vydáváme, dáme si pod to takovou zelenou podlahu. Vytáhneme bramboru řízneme, pomocí rukou ji zmáčkneme, tím nám vznikne ten otvor a nandáme do toho tvaroh s jarní cibulkou, což jak jistě uznáte, se dá si už takto samotné. Máme filátka a na to ananas. Tak, ananas ještě potřeme tou sladkou chili. No a myslím si, že jsme v podstatě v Brazílii. Dobrou chuť. Pokud se vám moje videa líbí, klikněte na odebírat. Uděláte mi tím radost.